Vážení přátelé, já děkuji tomu prvnímu předboji, který tady je v plný palbě. Dneska tady měly být samý holky, jedna nemohla, tak jsem toho vzala za ní, ne? Bude to asi náročné srdce, myslím. Už jako ta výška, jo? Už to výšku mám docela problémy teda, jako. Možná budu padat. Uvidíme, třeba mě nějaký malý kozy. A ještě mi lezou kozy, jo? Také to dost na hovno, teda. Jdi na líček! Jdi na líček! Jdi na to škole, jasno!
Thank you.